můj největší tenisový sen byl vždycky stát se světovou jedničkou a vyhrát Grand Slam, takže jeden už se mi splnil a teďka mi chybí ten druhej, teďka mi chyběl kousek na Wimbledonu, ale věřím, že budu mít ještě další šance. Tak asi nejradši ze všeho mám Austrálii celkově, protože ty města se mi tam líbí všechny a i ty turnaje. V podstatě je pravda, že my sice cestujeme hodně, ale ne úplně vždycky se dostaneme do města nebo se někam podívat okolo, takže většinou vidíme hotely, tenisové kurty a tak, a ještě kor teďka, když jsme v těch bubinách a je ten covid, tak se moc nikam nedostaneme, ale já se vždycky snažím se někam dostat, podívat, když třeba se vypadne, tak aspoň jeden den, abych viděla tak něco jiného. Ale Austrálii mám asi úplně nejradši, i ty lidi, i to jídlo, a tak je tam taková dobrá energie, mi přijde v té zemi, takže tam to mám nejradši. Tak momentálně tím, jak jsme docela dlouho hráli bez fanoušků, tak jsme rádi úplně za jakýkoliv fanouška, i za ty špatný. Ale vím, že docela hlasitý jsou většinou ve Francii, když hrajete proti třeba Francouzům, tak tam je to většinou docela masakr. A samozřejmě potom asi Fed Cupy, protože tam je to nejvíc znát, že ty lidi fandějí prostě strašně proti, když hrajete v té cizí zemi. A takže Francie a asi Rumunsko, protože vím, že třeba Simona Halep tam má fakt fanoušky úplně všude a fandějí fakt strašně nahlas, takže asi tak. Ale teďka bych asi dala cokoliv za vůbec nějaký lidi. Rituál před zápasy mám asi tak nějak klasický, většinou si sedneme s trenérem, pak je nějaká rozcvička, pak si většinou dám na chvíli ještě hudbu si pustím, záleží, jak se taky cítím, někdy jsem víc nervoznější, někdy je to zase úplně v pohodě, takže ale plus minus tohle máme většinou stejný. O tenise se mi někdy zdá docela dost často, protože já nad tím celkem dost přemýšlím, ale spíš se mi zdají blbý sny, jakože prohraju a tak. Děkuju za blahopřání, a škoda, že to finále nevyšlo, ale i tak obrovský úspěch po 5 letech se dostat do finále, takže jsem určitě ráda a nemrzelo mě to, že mi negratuloval William, protože já osobně tak nějak radši jsem viděla tu Kate a přijde mi prostě krásná, taková elegantní, takže to pro mě byl zážitek a možná asi jeden z nejlepších, protože takhle mi moc lidí slavných nepřálo, to asi na ostatních turnajích to tolik není, takže to byl hezký zážitek. Tak já samozřejmě se snažím trošičku dodržovat nějakou stravu a nedávat si úplně prostě dorty před zápasem a tak, a nebo pici a tak, ale samozřejmě vždycky jeden den v týdnu mám volnější a tam si můžu dát, co chci, takže si dám občas nějakou zmrzku. Já teda mám nejradši bombony, takže jakýkoliv Haribo, takže já úplně nemusím zmrzlinu, ale veškerý takovýhle sladkosti, bombony, tak ty mám ráda, takže ty si občas dám. Tak věc, kterou nemám ráda, to by se asi našlo hodně, hlavně z toho jídla. Já jim úplně takový ty obyčejné věci, těstoviny, kuře, rejže a tak. Takže nemám moc ráda syrový ryby, takže nějaký sushi moc ne. A film teďka asi neřeknu, který, protože tak nějak nevzpomenu si většinu filmů, který jsem viděla, tak bude celkem v pohodě. A pavouky nemám moc ráda, ale není to úplně, že bych z nich měla hrůzu. Takže tak nesnáším prohrávat, ale to asi každý. Tak fotbal asi jenom tak ze srandy občas s míčem, ale jinak úplně ne. MMA asi ne, protože já mám celkem problémy se zápěstím, takže si myslím, že to by pro mě nebylo asi úplně ideální. Ale celkem by mě to lákalo, protože samozřejmě toho tenisu mám dost, takže občas zkusit něco jiného není vůbec špatný a v rámci nějaký přípravy se tak nějak snažíme občas zapojit něco jiného. Já jsem zkoušela padel hrát nebo občas jdeme na kolo, takže trošičku jo, ale ne samozřejmě moc, aby jsme neriskovali nějaký zranění. Tak na co nejsem pyšná, tak určitě bylo asi pár tréninků nebo zápasů, který jsem mohla odehrát líp, nebo se dejme tomu víc snažit, ale myslím si, že posledních tak 5-6 let tomu dávám maximum a naučila jsem se prostě dělat to, co dělám na 100%, ať už je to hodina denně nebo 2 hodiny denně, takže ale chvíli mi to trvalo a samozřejmě takový ten věk 18, 17, 18 asi nebyl úplně ideální a myslím si, že to má trošičku každej, ale jsem ráda, že jsem se tím nějak prošla a našla jsem si tu svoji cestu. Na oslavy se ještě nechystám, protože to je dost daleko a teprve nám začíná betonová sezóna, takže si myslím, že to může ještě chvíli trvat, než se do toho dostanu. A teďka jsme v Tokiu, takže já úplně nekoukám dopředu, ale samozřejmě vím, že jsem tam už jednou finále hrála, takže určitě to je možný a udělám všechno pro to, abych se tam dostala do dalšího finále.